Tamhle byli. Jo, už je tamhle vedle v budově. Jde po mě střílet, já nemám zbraň, jo. Pojď ke mně. Pokusím se, ale u mě asi vyndá. Tak když vlezeš, tak je přímo u toho, naproti jakoby mě. Pěkně. Nevím, jestli s ním byl ještě jeden nebo ne, jo. Ale kreje se, takže nejspíš, jo, tamhle baráku. Pěkně, čas. Ten je nahitovaný jak svině už. Pěkně. Jo.